Takže máme další díl z Luckyverse. Ne, tohle bude jakoby první. Tak první, no. Já hru killnout, já se bojím, ale dám to. Já ho prostě jdu překvapit, já se tady... Jo, Lucky bloky. O, tady jsou Lucky bloky. No neříkej, protože je to Luckyverse. Jo, to je super, já to jdu najít. Třeba mě takhle najde. No, že strom hází věci. Tak, co bude tady? Hovno. Na louny. Meflouny. Dáš si mefloun? Ne, dám si mefloun, protože se bojím. Tam je kočička. To je divný strom. Špínky dám. Co děláš? Co to? Kam zmizel? Nevím. Kde je? A co ty blbý kočky? Kde je? Ale já tu nechci být. Já se tady bojím. Já už ho vidím. Tamhle, vepředu. Byl. Kde je? Support, no. Do prdele. Je po něm. Neviditelnost. Nebo Ne, jaké? luk. To byl luk. Já chci mít ty nejlepší věci. Ty! Fogy. Co to bylo? Ale byla asi druhá, ale to taky místo. No to si... Co to tady vstavěj? Prostě běž. Je, ahoj! O, to je... To je hnusné. Chtěl bych dostat flyhack. Za to, že bych prostě chodil. Ty kdyby se sem lognul gamer. Ano, koukáte na videa moje, tak čujte na Jan.cz. Je, tady pode mnou je Luckyč. Teď kdyby v tom byl ten úplně hrozný creeper, aspoň. Já mám dobré věci. Ano. Ale YouTube mi nepovoluje písničky, no a to je mi úplně jedno. Mám dobrý věci. Jo, jsem dobrý! Oh! Jako teď to možná vyhraju. Jsou tady jen 4. Jo, přiřízení. Nás nezajímá, kolik to tam hraje. Kolik? Nevím, Tohle bych mohl už vyhrát. Co myslíš? To je dobrý věc. To budu youtuber roku.
Na to už vám neskočím. Vy jste měli vidět fail. Tata. Protože nepotřebujeme ty máme. Pojďte tamhle. Když jdeš někoho zabít, jste to jenom To je nejdelný. Já jsem chtěl popálit to tím. Happy St. Patrick's Day, everybody. Happy March Madness. I hope your bracket's doing well. Happy birthday to my pops. It was yesterday, but still counts. Black Casey Records. My name is E-Double. I hope everyone's doing well. If you haven't copped the mixtape, WinThursday.com, Facebook.com/EdupHipHop, Twitter.com/EdupHipHop. And it's 3:32 p.m. on Thursday, March 17th. And I haven't even had a drink yet today. This is stupid. Let's see here. West Virginia University advances in the NCAA bracket past Clemson, 84-76. Okay, congratulations. 41 minutes ago. Let's see. Is there anything a little more recent? Is there anything? This is the proof of life. This is when I hold up the newspaper. You know, I was supposed to be doing paperwork all day today. Guys. Parker's gonna be pissed. But instead, I made a song. Oh, and shout out to PJ Harvey for the sample. Here, she recorded that album in like a church or something. So, Come anyway, on. I'll see you guys later. My jsme jen dva. We'll see you. Take care. Ty a nějaký. Blbec. Hey, everybody. My name is E-Double. Their name is PJ Harvey. Let's go. Mama told me. Mama told me, yeah, come on. Mama told me, Co musíte tam se? and I'ma be the king. And my papa told me, it's okay to sit with shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life, they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it. Chtěl jsem emoce. Strong enough that I can shake the bed. Hey, Mr. Sunshine, Mr. Rainstorm, meet me in the conference room, we need to brainstorm. Need some middle ground, need an even keel. But you're a war, pick the sides, give me fever chills. Take a both like my flu shot broke. I need to give a take to keep me out of that moat. My head above water, thoughts of those lost this week. All the tragedies stay on repeat like we can't shake shit. I can't speak on it, face to the sky, but I can't beat on it. Tak může být slabý. So I'm gonna sleep on 'em, can't lose. Já si to chci říct. No, tak běží zabít. Už je moc dlouhý. Nevyhazuj se, musíš ho bezpečně zabít. Strike 'em out with 3 bitches in an arm sling. Yeah, and we can do anything.
zkusím, ať tam padne něco dobrýho. Ty nejsi dobrá. To musíš zabít. Já zkusím, jestli mi nevypadne zlaté jablko. Tak budeš zabít prostě. Poslední Lucky Block a rovný. To se říká už předtím. Ale já myslím na to. Před minutou a půl. Kde je? Za tebou.